Čau, já jsem dneska jsem se rozhodla natočit informační video, kde jsem měla, sorry. Takže můžu mít na to? První věc bych oznámila, že budu mít celý fialové otázky. To bude vlastně, že pod každý díl fialových otázek mi budete psát otázky a každý může otázek, kolik chce, aby jsme měli trošku další. Takže můžete psát otázek, kolik chcete, každý, kolik chce. A jo, pište i pod to video, pak to přečtu a udělám tu sérii teda. A já teď to střihnu a budu přemýšlet, co chci říct jako druhou věc. Jo, už vím. Druhá věc je, že už pracuju na mém studiu, už mám připravený a ještě nemám asi hotový, ale už nepracuju. To je druhá věc. Třetí věc je, že poletím do Bulharska. Poprvé poletím k moři. Bude to 14. Teď 14. 14.6. Poletíme ve čtvrt na 9 se pro nás přijedou. Tady pod okno. Prostě nás se přijedou k nám ke dvoru. A vlastně potom a odvezou nás do Prahy na letiště, takže na to se hrozně těším. Těším se i do letadla, že poprvé poletím letadlem. Mamka s bráchou taky poprvé poletí letadlem, protože mamka, když byla u moře, tak jeli asi autobusem. Takže se na to hrozně těším. No, nebojte, natočím z toho video. Zjistila jsem, že si mobil do letadla můžu vzít. Řekla mi to teda mamka. Baťo si vezmu s sebou, Baťo budu mít. Wow, nebude mobil. A Baťo si můžeme vzít to k sobě. A můj prošel poletí v zavazadlovém prostoru. A já se těším. A bude z toho video. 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 Jo, bude. A ještě bych vám jako poslední věc, asi čtvrtá věc, jo, čtvrtá věc, že budu točit ještě věci na koloběžkách, že si ten mobil přidělám na řídítko a budu jezdit, nebo prostě budu držet, to snažit se nespadnout, to se asi nestane. A bude si brachu, protože jakmile řeknu koloběžky, tak brachu ne. Takže skupujeme na koloběžky a může se z toho zbláznit. Kdybyste napsali do komentářů, co je tohle. Tohle jsem na dětským, no to většina z vás ví. A tohle jsem tam vyhrála. Ne jako vyhrála, ale na druhém stanovišti jsem to dostala. A mám taky na onom, který vám teď ukázat. Tak. Mám tu ten, mám červený teda. Já jsem zelený, ale ten jsem se zapomněla u baby. Jo, ale bačky jsem to je jenom červený. Není vidět. No. No je to vidět, ale je tam napsaný 10. jubilejní pohádkový les Křelovice 2017. Takže kdybyste chtěli příští rok i do Křelovic, tak jděte 30 km od Plz... ne, od ne... 30 km od Jiránu do Roznice a potom blízko jsou Křelovice. Nevíte, že až se tam nebude. Takže to by bylo v tom videu všechno, mějte se hezky, ahoj! Sasky, ahoj. Ahoj.